Dobrý den, jste nároční? Vítejte v Hroušánkách. Jsme 19 minut od Černého mostu, 25 minut od Chodova a dnes mám pro vás novostavbu rodinného domu. Pokud máte rádi přírodu, určitě oceníte, že se jedná o dřevostavbu, která splní veškerá vaše očekávání. Celková podlahová plocha domu je 114 metrů čtvereční a dispozičně jde o 4 plus KK. Dům se prodává částečně vybavený a tenhle prostor, ve kterém budete trávit nejvíce času, má skvělých 36 metrů čtverečný a je z něho vstup na terasu se zahradou. Bazén se slanou vodou a poloautomatickým otevíráním jsem dodělal letos. A terén a tráva budou ready, než přijdete na prohlídky. Dům byl dokončen v roce 2016 a na pozemku, který má 812 metrů čtverečních, najdete kryté parkovací stání pro dvě auta, dětské hřiště, terasu se stínícím systémem a bazén. Hroušánky jsou skvělým místem pro život. Najdete tady mateřskou školku, dětské a sportovní hřiště, zastávku autobusu a obchod. V okolí je také nové koupaliště, které je 10 minut od domu. Doufám, že se vám dům v Hroušánkách líbil. Pokud hledáte moderní bydlení na okraji Prahy, tak tohle pro vás bude to pravé. Zavolejte mi a podrobnosti probereme osobně. Sledujte mě na Facebooku, Instagramu a YouTube.